kamarádi, kteří vás zvou do ciziny, si legraci nedělají. Zkontrolujte stav konta a pokud je alespoň trochu odpovídající, objednávejte letenky. Tak to sedí. Tak se do toho dáme. Hladká ekonomika, jirovská domovetrová kultura, Eda sport, červenka zahradníčí a já si vemu přílohy. Tak, tak to šustí. Místo k psychologovi za prostitutkou. Aha. První recepty a o co se hraje? Čtěte uvnitř. Čtyřkolka bez spojovací hřídele od předních kol. Divadlo, na které není vidět, ale potěší. Slepice už vědí, co je to integrace. Kastrace, kočkici, kocoula, ušetří ne vaše nervy, blá, bez značkování, brouskání. Kde si trať? Pozor na mrtvé ideje. Olejový beránek. Pracovní kamera bude povinná zatím jen v USA. Lásku nemůžete vysvětlit. Nesnášela květák. Obyvatelé Chodouně pečou koblihy. Hledejte na souši i ve vodě. Učňák čísla 337 je na útěku. Nádivka hlavička. V Česku už je vyprodáno. Uřízli mu ruku kvůli pojistce. Fiko, 4 brambory, 1 větší cibule, hladká, mlouka, vedrová, smetara, ale může být i kysaná. Okouzlujícím způsobem zašifrované, že? Ale k čemu to vlastně je? Tohle to denně šustění se v tom zrobí znak pořád. Já už, vole, jako no. Rozumíš! Prdě! To je prdel! Hovno, vole, jebat! Prca, prdel! Hovno! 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 Možná by to chtělo dát na stoly nějaké tematické maličkosti. Na ten ples myslím. Šéfe, mě to všecko nějak neštimuje. Proč by mladá, hezká ženská a ještě k tomu chytrá lezla do takový díry? Jaká ženská? Jaká ženská? Dobrá otázka, Edo. Díky, šéfe. Tak se do toho dáme. Slechní červenka, vy mi zjistíte, s kým máme tu čest. Jirovská, ty mi proplatneš sousedy. Tvrdej výslech, hodnej, zlej, ošklivej. A Vedrová zjistí, jestli jsme napíchnutí. Jestli jo, tak to můžeme zabalit, vážení. Co Rázlová? Zatím nic. Kakao al dente. Pěknej horníček. Edo, ty seš jedinej, koho tady zajímá, jak se cítím. To se pleteš. Tak co chceš? Dřív s tebou byla větší prdel. Na to si nevzpomínám. Dneska je tu můj poslední den. A šéf mi říkal... Nebuď šéf říkal! Nechte dovolit, šéf... Já si někdy přeju, aby se stalo něco strašného. Ebo já tě varuju! Šéf mi říká, že kdybych ten mord dotáhl do konce, že by si mě tady nechal. Co to tak říká? Yeah.
super.